drinking in compliments, but they made her hungrier with every pinch. Her mirror was a warden. Krásné dobré ráno, já vás vítám u mého nového vlogu. A tento vlog bude teda speciální, protože v něm oslavíme společně moje narozeniny, 22. Nechápu, že už je mi 22. Já se furt vidím jako 18-letý, 17-letý dítě a ne jako 22-letý člověk, to je úplně hustý. No a já jsem si tady teď nachystala teda snídaní, ukážu vám ji. Tak, mám tady teda úplně jednoduše vajíčka míchaný se šunkou, na tom trošku čerstvé bazalky. K tomu mám sušenky, které jsem pekla včera. Jsou to teda zdravý čokoládové sušenky z bezlepkové mouky, není tam skoro žádný cukr, jenom vlastně javorovej. A je tam hořká čokoláda a jsou moc dobrý, akorát jsou takový prostě trošku jako zdravější, že to nechutná jako úplně normální kukíska, ale mimochodem včera jich tady bylo asi 15 upečených a Marovi tak chutnali, že mi tady nechal takhle dvě na snídaní poslední. No a potom pro vás tady mám tip na to, jak dodržovat pitný režim, protože já jsem se teď zase odhodlala po nějaké době, že budu prostě dodržovat pitný režim a že toho vypiju co nejvíc. A přišla jsem na to, že mi pomáhá to, když mám tu vodu někde nachystanou v nějakým větším množství a můžu si jenom třeba dolívat, že tady mám takovouhle velkou sklenici, nevím vůbec, kolik to může být, řekla bych tak litr a půl vody, kterou si takhle ráno připravím, dám si tam půlku citrónu, trošku čerstvé máty a vždycky v průběhu, kdy si vzpomenu nebo když to vidím někde položený, tak si doliju a vypiju tu skleničku. Takže já si jdu teď sníst mojí snídaní, tady ty dvě sušenky, jdu si vypít svoji vodu a tady ty míchaný vajíčka. No. Už je teda 9:45 a dneska je 18. února a je čtvrtek. Tady máme za malého pochtívače. Vaflinko? Vaflinko? Pojď se mnou, pojď. Pojď se mnou. Vafli, sedni. Sedni. Hodná. Pac. Dej pac. Hodná. Si koukaj, můj skokinko. Pojď teď, ne? Ne. Beauty queen, skinny jeans, didn't eat her dinner just so she could fit a dream. Drinking in compliments, but they made her hungrier with every pinch. Řeknu vám, že rozčesat koblu je normálně posilovna na ruce, protože tohle vyčesávat šílený. Chce to někdo na svetr nebo jako vycpávku do polštářů? Kobinko, pokračujem. Tohle je mimochodem jenom ze zad. Takže musíme ještě nožičky, koblinko, zadeček. Ježi, Hofinko chce taky. Krček, no ale už jsi klásnější daleko, už nevypadáš jak spindíra. Kobli. Tak mně včera přišel balíček z NATU, takže jsem si řekla, že vám ho ukážu, než polovina z toho zmizí. Buď toto někam podaruju, nebo Mara sní většinu, nebo i já a použiju to do různého pečení a tak. Takže jsem si řekla, že vám to takhle v rychlosti ukážu, dokud ty zásoby máme. Tak začnu asi tady těma kokosovýma chipsama, který ode mě už znáte. Jsou teda z příchutí slaný karamel a my si vždycky bereme i klidně po 5 i po 10 balení, protože nikdy se u nás nestratí. Vždycky, když přijde návštěva, tak ty chipsy otevřu, nebo my si je dáme tak s Marou většinou třeba na večer na chuť, a nebo je to skvělý dárek, pokud jdete třeba na návštěvu, nebo prostě někoho jenom tak navštívit, pozdravit, tak mu vezmete tady ten malý dáreček a vždycky to udělá radost a jsou fakt jako luxusní. Vůbec nepoznáte, že je to vlastně zdravá sladkost. Je v tom jenom kokosový cukr, kokosový chipsy a přidaná sůl. Tak další, tady mám teda oříšky, mám tady blanšírovaný mandle, který používám hlavně do pečení a do zdobení různých lívanců a tak. To samý tady mandle plátky. Potom tady mám nějaký pistácie, kešu. Tady ty para ořechy miluje můj taťka, takže ty mu vždycky beru a když je tady na návštěvě, tak je otevřu.
a může mlsat. Další tady mám makadamový ořechy a tady ty miluje naprosto Mara. A i za mě jsou to teda nejlepší oříšky, které jsem kdy měla. Jsou teda asi i nejdražší, které jsem kdy měla. A my tady těch balení teď momentálně doma máme asi 5, protože Mara je schopnej tady to jedno balení sníst i za večer. Takže moc doporučuju, ty jsou výborný. Pak tady mám spoustu liofilizovaného ovoce. To, co tady vidíte, je jenom malá část toho, co jsem vyndala na stůl, abych vám to ukázala. Mám tady nějaký liofilizovaný mix, kde je meruňka a švestka. Mimochodem meruňku a švestku moc doporučuju, ty jsou fakt výborný. Potom samostatný meruňky, mám tady samostatný i švestky. Teď jsme vyzkoušeli višně, který jsme ještě nikdy neměli. A mango, to je úplně moje nejoblíbenější. A schválně jsem vám tady chtěla ukázat můj pitlíček ze včerejška, který jsem otevřela včera večer. A jsou tam úplně takový zbytky, jenom na dně drobku. Potom jsme teda na vyzkoušení vzali tady tu liofilizovanou zeleninu, vzali jsme hrášek na vyzkoušení a úplně popravdě teda jako namlsání jen tak samostatně to teda úplně není, nebo mě to aspoň jako nechutná samostatně, ale zhodli jsme se na tom, že to bude výborný třeba na nějakou hráškovou polívku krémovou, když si to dáte nahoru, tak to bude hezký křupat a nahradí to třeba takový ty smažený kuličky, jestli někdo znáte do polívek, který já úplně miluju, tak tohle je taková zdravější varianta, myslím, že to bude v té polívce fakt moc dobrý, ale jako samostatně asi úplně nedoporučuju. Potom tady máme obrovskou zásobu tady těch másel s tygříma ořechama a s kokosem. Máme teda to obrovský balení takhle 3x a zase vám chci ukázat, jak to vypadá od včerejšího rozbalení a to je to fakt to obrovský 300 gramový balení. A my už jsme jen tak lžičkou samostatně snědli tohle od včerejška. Takže to moc doporučuju zase tohle společně s, s makadamovým, který tady mám, a mandlovým, tak doporučuji úplně nejvíc. Potom nesmí vždycky chybět kokosový olej, který já používám dost často na smažení různých lívanců, palačinek a sladkých věcí a tak. Nebo když dělám nějakou třeba asijskou polívku nebo asijský curry, tak používám právě tady ten kokosový olej. Je teda daleko zdravější než normální olej samozřejmě. Potom na smažení a celkově do různých jídel používám tady to gíčko. Kdo to neznáte, tak je to teda čistý máselný tuk nejvyšší kvality získaný přepuštěním másla. Takže zase je to taková zdravější náhrada olejů, másla a chutná hrozně dobře. A já jsem na tom smažila už i normálně řízky a takhle a chutnalo to výborně, jak kdybyste to smažili prostě na másle. No a poslední dvě věci, které tady mám, tak jsou teda tyhle nádherný džemy, které jsou bez přidaných cukrů. A mám tady teda mango a marakuju, na kterou se neskutečně těším. Vypadá úplně nádherně ten džem. Potom tady mám teda jahodu, kterou už jsme měli dvakrát, kterou už máme ozkoušenou, to je výborná. A na tohle se těším, že vyzkouším. Takže zase vám zopakuju kód, který platí na 10% slevu, platí úplně na cokoliv na Natu, na celý váš nákup a je to teda kód Katerina. Zase ho budete mít někde tady a samozřejmě v popisku videa, takže můžete využít a moc doporučuju. Já jsem trošku smutná, protože jsem v neděli od Maru dostala tady ty nádherný růžičky k Valentínu a oni bohužel hned druhý den, hned v pondělí udělali tohle a jsou takový seschlí a čím dál víc klesají dolů. Nechápu, čím to je, protože jsem jim několikrát měnila vodu. Hned jak mi je Mara dal, tak jsem odstřihla vlastně ty konce a všechno jsem snad udělala správně, ale nejspíš už tam byly dlouho, nebo nevím. A takhle mi klesly, no. Tak tady aspoň jedna zůstává taková hezčí. No a já jsem dneska se chtěla cítit trošku líp, tak jsem se tak jako víc namalovala. Udělala jsem si dokonce vlnky žehličkou a mám pocit, že ty vlasy vypadají fakt jako hrozně hezky, myslím, že se mi to povedlo. No a dneska mě teda čeká hned několik věcí, protože zítra tady budeme mít oslavu jenom takovou rodinou, jenom prostě moje rodina a Marova rodina, bude to naše společná oslava s Marou, protože on měl v lednu narozeniny a já mám vlastně zítra, takže jsme si řekli, že uděláme společnou a máme objednaný i dort zase od Kai do Pitové, takže se hrozně těším, nejspíš si pro něj dneska večer anebo zítra pojedu za ní. No a vzhledem k tomu, že máme teda tu oslavu zítra,
Tak, já vím, že to říkám v každém vlogu, ale musím udělat velký úklid zase tady celého domu, protože u nás se vždycky udělá fakt jako šílený nepořádek během jednoho dne, takže já dělám velký úklid skoro každý den. A dneska ho musím dělat speciálně, protože tady budu mít kontrolu v podobě mých Amarových rodičů, takže nechci, aby tady byl bordel. Takže dneska společně budeme uklízet. Koukejte, jo, už druhá sklenička. Což jako není asi úplně dobrý, vzhledem k tomu, že je 10:30, ale tohle mám teda za úkol vypít aspoň řekněme do 2 a od 2 do večera chci vypít aspoň 1. A pokud si říkáte, že jako tohle vypijete úplně běžně, tak pro mě je tohle fakt extrém. Já jsem ráda, když vypiju za den 1-2 skleničky tady takhle vody, takže budu ráda, když splním 2 tady tyhle nádobky. Myslím si, že to je fakt tak 1,5 litru, takže 3 litry za den je úplně skvělý výkon, si myslím. Teď umývat ve vaně všechny kytičky, protože jsou ty lístky takový trošku od prachu, tak jsem si řekla, že je ve vaně aspoň trošku upláchnu. Your kiss, and do I don't know how else to say it? Guess I never got this far before, and do I don't know how else to say it? So let me put it this way: I never thought all the love songs would start coming true. I never knew how to write them till the day I met you. I never learned how to dance, but I'm moving to the groove, and it's thanks to you, 'cause you make me feel brand new. Tak, já mám jakž takž uklízeno nahoře. Umila jsem kytky, to jsem vám ukazovala. Umila jsem tady kuchyň, nádobí a schovala jsem ty věci z natu. Ještě bych chtěla dneska teda stihnout převlít společení, nebo vyslízo, vyprat a vysušit. Musím tady tu židli za mnou odníst nahoru do šatny. No a potom večer teda jedeme pro dort. Už to mám teda finálně potvrzený, že pojedeme dneska večer, protože nám ho měla Kája přivíst vlastně zítra až na ty moje narosky, ale nakonec nějak nemůže. Takže tam pojedeme dneska večer ho vyzvednout i s Marou a rovnou pojedeme i na takový velký nákup, protože potřebuju koupit věci na zítřejší oslavu, potřebuju koupit potraviny na zítřejší oběd, kdy za náma přijde teda moje mamka s taťkou a s bráchou a já budu dělat takový speciální jídlo, moje úplně nejoblíbenější, který jsem vám ukazovala v minulém vlogu, dělala jsem ho nám s Marou na Valentína. Mě tady spadl kousek liofilizovaného manga a hádejte, která potvůrka ho okamžitě snědla. Vafli, chutnalo ti to? Ona si na tom úplně pochutnala. To by chutná jako mango, nebo co? Ty jsi jak plíšák. Víš, ty jsi jak plíšák. Něco ukážu, omluvte tu špinavou podlahu, ale vafla jsem zase vletěla teď se špinavýma ťapkama. Dřív, když jsme dávali jídlo vafle do mističky, tak ona ani nepočkala a už to žrala pomalu z ruky. A teď si sedne a vaflinko, čekej, čekej, můžeš, hodná, ty jsi šikulka, ve 3 měsících taková šikulka. A je to pryč, ty jsi to teda vysála, jak vysávač, papání, dostaneš oběd za chvilku.
řeknu vám teď tip na úklid, za který mě budete naprosto milovat. Já jsem na Vánoce dostala od Marové mamky tady ten Lenor perličky do praní a začala jsem to používat nejen teda do praní, ale i na úklid. Vždycky dám pár kuliček takhle do lavorku s horkou vodou, normálně s tím přípravkem, který potřebuju, a ono to nádherně provoní, to, co uklízíte, umýváte. Dávám to i normálně do vody, když umývám podlahu, v podstatě fakt jako do všeho. Takže já jdu teď pár kuliček dát tady do toho lavorku a jdu tady utřít koupelnu. A miluju, jak to voní. Fakt boží. Já se vám musím k něčemu přiznat, protože jsem teď koukala na vlog od Anet a ona v tom vlogu dělala domácí pizzu a já to tak mám pokaždé, prostě já se nemůžu dívat na video, kde někdo vaří nebo peče, protože já mám vždycky chuť na to přesně, co si tam dávají. Dala jsem si pizzu aspoň takhle mraženou z mražáku, takže mám pizzu na oběd, no. Děkuju, Anet, jestli se koukáš, děkuju. Tak já jsem si tady teď nastavila kameru a jdu natáčet nový video, který vyjde dřív než tady tenhle vlog, myslím, nevím, nejsem si úplně jistá. A budou to teda tipy na filmy a seriály z Netflixu a z HBO. A teď jsem si tady sepsala nějakých 15-20 tipů. Z většiny jsou to teda spíše romantický filmy nebo takový jako záhadný drama a tak, takže se jdu teď pustit do natáčení videa. Tak já mám dotočeno a jsem teda docela upřímně vyčerpaná, protože mi dalo zabrat najít všechny ty seriály a filmy na Netflixu a na HBO a na všechno si vzpomenout a je tady strašný horko a já tady sedím v tom dlouhým rukávu, takže jsem ráda, že to mám hotovo. A teď si jdu sednout asi ke stříhání toho videa, aby ho co nejdřív mohla hodit na YouTube. A za chviličku by měl přijet Mara za 3/4 hodinky a potom pojedeme určitě na ten nákup velký. Tak krásné dobré ráno. Dneska je pátek 19. února, což znamená, že mám dneska narozeniny a je mi 22. No a já jsem byla teď na vrchu, malovala jsem se a přišla mi od Maru SMSka, který teda jel do práce. Přišla mi SMSka, že až najdu první dárek, tak mu mám napsat a vůbec nevím, kde mám hledat. Zatím jsem nic neviděla, když jsem šla dolů pro kameru, takže jdem společně najít první dárek, který mi tady někde Mara schoval. Dobře. Dárek číslo 1 je v lednici. Najdeš ho. Aha. Tak první dárek jsem našla a je to tady to pitíčko z Billy, který si vždycky kupuju a on si vzpomněl. To je hodnej moc. Tak mě teď od Maru přišla další SMSka, kde psal: druhý dárek je místo, kde wafle dřív kakala a čurala nejvíc. To bude asi v koupelně. Ježíš, on to tak dobře schovává, že já vůbec... Aha! Mňam! Já budu dneska asi celý den dostávat jídlo. Mňam. Miluju pringlesky. Já jsem prosím vás objednávala mojí babičce do domova dvě takovýhle noční košílky, moc hezký. A brala jsem jí na tom e-shopu i tady tyhle šaty, které teda původně mi přišly, že na stránkách vypadaly jako
trošku jiná barva, taková víc jako zemitá a ve skutečnosti je to dost výrazná oranžová, takže jsem uznala, že by asi pro babičku úplně nebyly vhodný takový extrémně svítavý šaty, ale jsou moc hezký a je to velikost, která sedí i mně, takže jsem si řekla, že si je jakože nechám a babičce koupím potom nějaký jiný, třeba podobný, protože oni jsou hrozně příjemný, akorát prostě ta barva je fakt jako, znám moji babičku, tohle by se jí asi úplně nelíbilo, taková hodně oranžovo-žlutá, ale já mám ráda tady ty výrazné barvy, takže jsem si řekla, že si je rovnou vezmu na sebe a potom se vám ukážu, jak vypadají na mě. Tak šaty mám na sobě, na kameře teda vypadají, mi přijde daleko víc oranžový, než ve skutečnosti jsou. Ve skutečnosti bych řekla, že jsou spíš takový žlutý nebo hořčicový, ale myslím si, že tady ta barva mi k hnědým vlasům moc sluší. Akorát jsou teda docela velký, takže jako kdybych byla těhotná v 8 měsíci, tak myslím, že úplně ideální šaty, protože jsou takový pružný a hrozně z příjemné látky, akorát jsou teda takový jako větší, no. Ale aspoň se můžu dneska pořádně najíst dortu, který vám chci teď ukázat a úplně se nemůžu dočkat, až si ho dám. Koukejte na to. To je naprosto nádherný. Je to teda dort pro nás oba s Marou, protože dneska slavíme společné narozeniny. Jak už jsem vám mám pocit říkala tady v tomhle vlogu, takže ten dort je taky takovej jako na půl mužský a na půl ženský. Vypadá fakt nádherně a hrozně se těším, jak bude chutnat, protože Kája, mimochodem takhle ji najdete, myslím, na Instagramu, nejsem si úplně jistá, tak vám dám dolů pod video odkaz, ať se můžete když tak podívat a případně si třeba od ní objednat dort, protože jsou fakt nádherný. A nevím, jestli jsem to už říkala v nějakém vlogu, ale budeme od ní vlastně mít i zákusky a dort na naši svatbu. A mám z toho strašnou radost. A chtěla jsem teda říct, že vevnitř jsou naše milovaný s Marou. Milujeme úplně Reese's. Je to protřený vlastně nutelou, ten dort má čokoládový korpus a je tam dokonce i karamel, nebo slaný karamel, nebo něco takového. Takže to bude úplně geniální, já se nemůžu dočkat, až si ho dneska na oslavě dáme všichni. Tak za nějakých 5 minutek by měla přijet za mnou Anetka a pojedeme na snídaní do Mekáče. Kdo mě zná, tak ví, že miluju Mekáč všeobecně a snídaně v Mekáči miluju úplně nejvíc, takže se hrozně těším. Ježiš, to je krásná. Jo. Ty jsi hodná. I don't quite know what you're running from. Tak my jsme před nějakou dobou přijeli k nám domů teda a Anetka tady se mnou byla ještě asi hodinku a pomohla mi tady uklidit, takže je moc hodná a už jsme chystali ten oběd a koukejte, jakou krásnou růžičku jsem dostala od Anetky, to je fakt úplně nádherná a ještě jsem dostala od Anetky nějaký dárečky a pozvala mě na snídaní a tak a bylo to úplně boží a ještě jsme se stavili potom na kávu a na makronky, no a za asi nějakých 20 minut by měli přijet teda naši na oběd, takže já už jdu začít něco vařit trošku, abych to stíhala a potom se naobědváme, i když teda já jsem úplně plná z toho Mekáče a z kávy a z makronek, takže úplně nevím, jak chci obědvat za asi hodinku, ale dneska mi hold bude asi blbě z jídla. Boží, Anetka je hodná. No a já už tady mám teda připravený ingredience na oběd. Prvně teda čím začnu, tak bude to, že tady mám nakrájenou šalotku a mám tady gíčko, tady tohle znatu. A to za chviličku začnu smažit, hezky do zlatova udělám na tom gíčku tu cibulku. Potom to teda zapráším 2 lžičkama hladké mouky, potom tam přidám nakrájený batáty, ale můžete tam dát úplně cokoliv, můžete dát mrkev, řapíkatej celer nebo cokoliv tady takovýho podobného. A já to vždycky dělám tak, aby ty batáty byly takový trošku tvrdší, aby nebyly úplně uvařený, ono to potom hezky křupe v té omáčce. Celý to teda zaliju, tady mám hovězí domácí vývar, který jsem dělala minulý týden. Suché bílé víno, který tam dám potom, co tam dám ten vývar. A potom už stačí jenom koření. Mám tady čerstvý rozmarín, mám tady tymián, sůl, pepř,
to je mám pocit všechno. Kdybyste náhodou ten recept chtěli zkusit, tak ho najdete určitě dole pod videem. Já vám dám přímo odkaz na recept, kterýho to dělám. No a potom tady mám nachystaný takhle uvařený brambory s troškou kmínu, který až budou chladný, tak rozmačkám tady mačkátkem a smíchám je s moukou a udělám z toho ty lokše. No a potom k tomu už tady mám nachystanou jenom svíčkovou panenku, kterou zprutka orestuju na oleji, na pánvičce a potom je na nějaký cca 12 minut dám do trouby líct, aby byly krásně šťavnatý. Cause all my friends, they think I'm fun. You take yourself too seriously. I don't wanna hear you say we waste our time. Cause you're the one who's going home to be all alone, watching cooking shows. You take yourself too seriously. I'm fine. I left my keys at my cousin's house. He says I need to leave you 'cause you're bringing me down. And you're all worked up 'cause I got home late. You'll hold this night against me till 3008. You take yourself too seriously. I don't wanna hear you say we waste our time. 'Cause you're the one who's going home to be all alone, watching cooking shows. You take yourself too seriously. I'm fine. But you know it wouldn't kill you if you tried to be nice. Stop making me choose between you and Fortnite. Now I'm telling you, you take yourself too seriously. Krásné dobré ráno, dneska je už pondělí a já jsem se s váma chtěla ještě u tady tohohle vlogu rozloučit a než se s váma rozloučím, tak jsem vám ještě jednou chtěla ukázat tady ty nádhery, kterých jsem dostala na narozeniny. A ještě jednou jsem vám chtěla moc poděkovat za všechny zprávy a komentáře a gratulace a přání k narozeninám, takže moc vám děkuju ještě jednou. Měla jsem úplně nádherný narozeniny. A tady ty krásné růže, 22 růží, jsem dostala od Maru, stejně jako každý rok mi dává vždycky jinou barvu. Jsou úplně krásný. Chci ještě takhle skrz video poděkovat Déně, která se tady stavila na moje narozeniny a dovezla mi takovouhle nádhernou kytičku. Tyjo, to je úplně krásné, jak svatební. Od mýho taťky jsem dostala tady tu nádhernou kytici s oranžovýma růžema, který teda mimochodem úplně dokonale voní. A celá ta kytice je teda krásná. Tyhle nádherný tulipány jsem dostala od Marové rodiny. A já tady mám úplný květinářství v celém domě teď, takže moc vám všem děkuju a my se uvidíme u dalšího Vaplinko, my se uvidíme u dalšího mého vlogu. Doufám, že se vám tenhle líbil. Určitě mi nechte like nebo nějaký komentář, můžete mě začít sledovat a já se na vás budu těšit u příštího videa. Takže pa!